4,5 jsme zatopili, protože to... Kakao. Prvně sem dáme huga, hoši. Tak já budu ale prvně sem dáme huga. Ne, sem dáme prvně huga a pak už jdeme proti holkám jenom. Jedu na Ačko s charakterem. To zhážu já, jo, charakterem, zhážu já taku. To budeme na Ačko. Já jsem tam. Kikina. Tak, a ty bych chtěl vidět, kde oni jsou? Na Ačku. No na Bčku nevidím. Dobře, ale dí. Tyhle, nechcete si zjet, to si... Drugo, ty ušiváku. Ty vole. Ja vole. To je ta největší baba tam, ty vole. Dobře, a rychle polož... Jo, ty je malý. Jo, oni vlastně... Oni mají právě, no. Jo, jsem blbej. Kurva. Teď se si ještě možná vyhozené sluchátko. A to dá. On je u Ačka. Ne, on je na Ačku. A on tam kempí v tom. Tam je. Dobře. Dobře, a pojď, Zatancuj, zatancuj. Zatancuj, Karma, zatancuj, Karma, zatancuj. Netancuj, Karma. Tak, zatancuj. Karma, ne? Karma stojí na naší straně. Jo. Postav Sněhuláka ještě. Postav Sněhuláka, Sněhuláka postav. To nemá. Aha. Sejíme prohrávat jenom. 3 sekundy trvá vypuchit bomby. 3 vteřiny, jo? 3 sekundy. 4 nebo max 4, ale 3 sekundy. Když už nikdo není, ne? Když už nikdo není. Na 3 sekundy, se dá se. Já jsme hrali včera venky, tak to, já jsme hrali včera venky, tak se to se dívalo. Oni prou na Bčko, uvidíš. Jo, na Bčko někdo. Ale... Nikou to nevyčekala na totem. Já jsem zkázal granaty, ale... Tady někdo je nade mnou, sakra. Hugo, no. Nade mnou byl ten Hugo a Nikola za plotem. Bomba, pičo! Ježdíš ty taky, ty kurva. Já se nestihl se zvlačit zpátky. Já tady bacha napravo nahoře, jo. Bude na ty střešit hlavně. Bacha, tam je! Bacha, tam je! Bonzáčka. Řídíš, Niko, že je zkrasný žalovníček? Ty vole, on tam někde byl schovaný. Máme tam na Nikolečky? Počkej, a jo, to je Zuzka, Kiki a Hugo. My jsme jenom, jo, my jsme sami, aha. Zada. Tady. Dobře. Nahoře, Na tebou, na střeše. Oh, Hugo byl dojíš. Šli dva. Nevadí. Pardon. Nic se neděje, vůbec se neomluvej. Úplně pohodička. Já jdu na Bčko. Jdu na Bčko. Bacha, Nikol tam bývá za tím potem hnedka, jo? To mě zabil! To pičí! Bečku, jsi nějaký kontakt? Hugo je u Bečka. Hugo už není. Dobře, je pryč Maruška. Tres, pravo. Jsou u nás. Na Ačku. Ježiš, to je mrtvá Huga, aha. Pravo, charaktere. Pravo. Oni běhají nahoře, si myslím. Teď! Kdyby na ně, jak jsem se otočil tou zbraní kuse, jo. Prostě jsem se tak... Jsme děslej. Očiči celou hlavu. No to jsem měl. Hugo dole. Tak to už veličko snadne. Ale ne! Vyštala, zapiju tě. Nahoře na střeště, Tome. Dobře, pěkně si střel do té hlavičky. Hugo je mrtvý. Koho tady máme, Zuzku jenom? To je někde tady u Ačka, jo, mě běhá. Takže pojď, to byli. Jo, máš, musíte jít vodu, tohle. A Zuzku bude vodu. Pecet. Hele, Hugo se tam musí cítit jako královna, ne? Mezi těma Zuzkuma. Oj, ta tak jako to, co bylo? Oh, Nikol, sakra. Jsme asi nějak moc dlouho provokovali, hoši. Oj! Neškáhlete ženskou, když to na ní přijde. Tak už vím. Pošle, Hugo tam je, před tebou, nalevo byl. No, já zabil. Jo, je tam. Neboj se ho, fíku, naběhni tam na Huga. Ty ho vyčelím stranek, vole.
Teď. Oni se vidíme. Dobře. Tady v baráku ještě bacha. To proběhlo. Zara. Pěkný. Jo, ono ti to nejde, co? To nešlo normálně. Já jsem si musel stoupnout, mi to nešlo normálně. Já myslím, že to děláš napínavé na vteřinku. Ne. Když chtěl, že to kliknu a mi to nešlo normálně kliknu, tak jsem se vrátit zpátky a znovu to zmačknout. Ale pilo by, že by to bouchne, vole, to prdělí. Hraš být, tak pojďme. Mi vypadává i zvuk, normálně ono tam hodí ten text. Hugo, ještě dáváčku tuhle. Get down, sniper! Někdo tady sniper. Mám ho, Huga. Ale lepilo mi, chyběl mi kousek. Hej, tak to bylo rychlý, jako. Tak tuž kurva, my jsme rychlíci. Ačko, na Ačko, jo, na Ačko, všichni. Ty vole, co to zabil? Arme, hlídej mě, pusti. Vypadá ti taky zvůjili, Renty? Jo. Zuzko! Zuzi, pojď sem, něco ti potřebuju říct. Ty jo, čtvrtku zásobníku do ní a ona mě stihne ještě švihnout. No ale jako musíme uznat, že nám zatopili trošku hoši, ale... Jo, ale dobře. Oni hrajou dobře.